Takže teďka otevírá teplou vodu z kotle do toho zpátečky. Když jsem experimentálně nastavil, že chci 70 stupňů. No, ale když zatopím a je tam na zpátečce třeba 30, na kotlu už mám 60, tak je to prostě pořád na nule a neotevře. Při nižší teplotě. Naprosto nechápu proč. No, takže zkusíme si to zase snížit. Ono se to už teď na šedé nesníží, že? Protože zpátečka je 63. Teď bych se teoreticky měl zase zavírat. Tak, ano. No a zavírá. Ale když zatopím, tak je to prostě na nule a nazdar bazar. Někde prostě bude zarada, naprosto netuším kde. Projedu ty kontakty. Jestli tam někde, ale až se to zase vyhasne, že? Jestli tam někde není nějaký odpor nebo něco, nechápu.